Taky jsem napsal různý povídky pro dospělí, asi 5 knížek. Napsal jsem taky divadelní hry, těch divadelních her je asi a rozhlasový dobro. Já bych navrhoval teda, že bychom panu Arneštovi potleskem poděkovali. Já mám přijel, že se můžu za něho schovat, víte? Čím další potlesky se na to víc líbilo, že? Každému se občas něco zdá a pak se s tím chlubí a všude to vykládá. Mně se nezdá nikdy nic. V noci spím jako poleno a ráno o ničem nevím. Ale je teda pravda, že někdy se z ničeho nic probudím a pak vidím divný věci. Ale to se mně nezdá. To vidím vždycky na vlastní oči a slyším na vlastní uši, tak ať mě nikdo nevykládá, že je to sen, to bych se teda fakt musel smát. Tak, třeba tuhle jsem se vzbudil a nějak jsem pak nemohl usnout. Tak jsem si řekl, že si k sobě vezmu do postele stavebnici, je to pirátský ostrov. S pokladem, loďkou, pirátama, se zbraněma a vším možným. Podobně, jako je v tom filmu o pirátech. A šel jsem tam, kde ta stavebnice vždycky na poličce leží, protože si s ní dost často hraju. Jenomže ona tam nebyla. A ani jiný moje hračky, kdo mi to mohl vzít? Sestra je ještě malá a nehraje si s takovýma hrama, ona tak hledá s nějakýma plišáčkama a zvířátkama. A pak mě napadlo, že to třeba mohli vzít naši. Oni totiž, když mi tu stavebnici na narozeniny koupili, tak od té doby pořád říkají, že se na to taky budou muset podívat, co tam všechno je a trošku si s ní pohrát. Já tomu samozřejmě nevěřím, proč by si oni hráli s pirátskou stavebnicí, ani by tomu nerozuměli, když na piráty zas tak moc nevěří. Já na ně věřím 100%. A taky to vždycky každému říká. Třeba tuhle mě babička, ona totiž taky u nás bydlí. Lákala do kostela, prej. Toníčku, pojď se mnou do kostelíčka, tam je to moc hezké.